Ukážeme si, jak vědci přesně vědí, co se bude dít, pokud nepřijmeme Green Deal Great Reset, tedy nezvýšíme daně na všechno, nezakážeme auta, většinu způsobů vytápění a zdrojů energií a nezpůsobíme umělou ekonomickou, potravinovou a energetickou krizi. Vědci 100 let dopředu duší, že se může oteplit naše planetka Vědí, jaká bude brutální vlna, která nás zatopí poté, co uhoříme zaživa, ale nedokáží se shodnout ani na tom, jak stabilní je tzv. atlantická meridionální cirkulace a ani na tom, jak stabilní je konkrétně golfský proud. V roce 2021 vědci přišli na šokující zjištění, že golfský prout výrazně zpomalil, že ke kolapsu může dojít během několika desítek let a že za to stoprocentně může klimatická změna. Kolaps by způsobil totální změny počasí a například Evropa by se výrazně ochladila. V roce 2023 vědci přišli s naprosto novým totálním zjištěním, které bylo ještě více šokující. To zjištění vedlo vědce k přesvědčení, že Govský proud se může zroutit již v roce 2025. Je zajímavé, že se v tu dobu zrovna politicky jednalo o zavádění těch nejtvrdších opatření v rámci Green Dealu. Poté, co vědci zjistili, že se tento důležitý prout zhroutí v roce 2025, přišel v roce 2024 další výzkum. Už byste čekali předpověď zhroucení proudu do další neděle. K šoku všech zelených alarmistů ale přišlo zcela opačné zjištění. Golský prout je extrémně robustní stabilní, celé proudění, kterého je kolovský proud součástí, vypadá, že se měnit nebude, klima díky tomu nebude narušené. Věřte vědcům, věřte autoritám. Autority vědí, co je pro nás dobré. Věci jsou nezávislí na politické objednávce. Samozřejmě, jistě.